dneska se budu půjčovat jedno z nejzásnějších Titaniků v Pet Simulatoru X. No a pokud vás i zajímá, co za něho budu dostat za oferky, tak se dodívejte až do konce. Takže už se tady nacházím na serveru se Zipim, no a koukejte se na to, tady je ten petík, kterého dneska chci, a to je tenhle Titanic Hypomelon. Takže já tady Zifimu pošlu trade request, no a ty kokos, ona ho fakt půjčuje, je to tady Titanic Hypomelon a ještě je podepsaný od týpka, co jmenuje Coilist. No a let's go, máme ho lidi, ty kokos, máme Titanic Hypomelon, ani si ho nemůžu equipnout, zrušíme si tady jednoho huge peta, no a let's go, koukejte na to lidi, koukejte na to, takhle sedíme krásně v tého puse tyho melounové. A ten Coilist, to je myslím týpek, co vždycky dělá videa na YouTube o updatech v Pet Simulatoru. Buď je to nějaký developer, anebo je to právě tenhle týpek. Teďka si nejsem úplně jistý, ale vím, že tenhle podpis je dost vzácný. No a samozřejmě je to ještě k tomu Hypomelon a má číslo 28, což je dost rare. A jako tenhle PD je fakt šílený. Tenhle PD je fakt hodně šílený, protože společně s Blobfishem jsou to nejvzácnější titanici ve hře. Myslím si, že těch plišáků vyšlo jenom 75, takže tady těho Titaniku nemůže být víc jak 75. No a konečně ho tady krásně můžu vidět v indexu. No a dokonce je jenom 67, což je o jednoho více jak Titanic Blobfish. Blobfishu je 66, takže tihle dva Titanici jsou fakt extrémně rare. No a my se dneska ještě k tomu půjdeme podívat na nějaké oferky, co nám lidi za tady tohle peta nabídnou. Já se ho fakt jako nerad unlocknu, aby jsme ho mohli ukázat potom v tradech, ale musím si dávat pozor, ať ho nějak omlem tyho netradenu, nebo s ním něco neudělám. Protože tady tenhle pet na české koruny by stál zhruba asi nějak 20 000 korun, což je fakt už extrémní částka. No a jdeme teda do trading pazy, do pro serveru a jdeme si kouknout na nějaké ty oferky. Tak no a jsme tady, je tady dokonce Night Market, ty tady Night Market, vypadá fakt jo pěkně. Tu Night Marketku bych určitě jednou chtěl, no ale teďka máme tady snad nejzásnějšího nebo jedno z nejzásnějších Titaniků, takže ta Nightmarketka oproti tomu vypadá fakt trapně. A já si jdu zapnout trady, no a uvidíme, jestli nám někdo dá nějakou oferku. Každopádně, ty kokos, nikdo mi zatím ještě zase neposlal žádný trade. A to už je trošku sus, možná to je tím, že asi nikdo nemá oferku za tak drahého peta, ale čekal jsem, že ho lidi alespoň budou třeba chtít vidět jo v tradu a budou mi dávat trade requesty, ale zatím jsem pak nedostal ani jeden a to už jsem tu tak 4 nebo 5 minut. Takže tím pádem asi jdeme tyjo na jiný server a zkusíme štěstí tam, takže si tady někoho rychle blokneme. No a snad na téhle další trading paze budeme mít větší štěstí, protože jestli ne, tak mě to celkem bude mrzet, protože fakt chci vidět, co lidi za tady tohle Titanika budou nabízet. Ty kokos lidi, to fakt není normální. A i na téhle druhé trading paze nedostávám absolutně žádné trady. Já si asi fakt myslím, že to je podle mě tak drahý pet, že ho ani nikdo nechce kupovat, nebo asi teďka moc lidí kupovat Titaniky nechce, protože jsou předražení. Takže já zkusím jít asi zase na další server. A tady podle mě oferky nedostaneme vůbec, protože typci ani nemají moc RAPčka, ale alespoň tady kolem mě stojí typci, tyjo, a dívají se na toho Hypomelona, takže třeba dají trade a dají i nějaký offer. No a konečně tady máme první trade, takže jdeme to přijmout, no a uvidíme, jestli typek třeba nemá nějakou offer. No a typek mě akorát chce skemnout, tyjo, protože si chce půjčit mého hýčpeta, takže kašleme na to. Máme to další trade request, teďka se nějak rozjelo, takže jdeme to přijmout. Další typek mi tady poslal trade request a napsal, že je youtuber, tyjo, takže asi další skem. No a se tím jsme dostali ani jeden offer, prostě jenom tady tíhle skem typci, co nás chcou akorát obrat, že jo. Tak no a první typek se dává asi nějakou oferku, no a dává tady vajíčka, ok, třeba dá potom něco zásnějšího, nenechám se zmat s těma levnýma vajíčkama. Ok, typek tady dal ještě 222 bilionů, no ale každopádně tyhle vajíčka dohromady stojí tak 100 bilionů maximálně, potom tady dává úplně nějaké levné exkluzivky, no a tohle je asi jeho offer za Hypomelona, takže toto, kdybyste někdo vzali, tak jste fakt extrémní blázni, prodělali by se tak zhruba 19 000 korun,
Takže mu tady napíšu sorry bro, no a budu muset zrušit, protože tahle oferta asi nemá úplně cenu. Stejně tady tohle hypomelona nemůžu tradenout, protože samozřejmě není můj. Ale myslím si, že dneska stejně nedostanem žádné oferky, za které bych tady tohle peta mohl profitabilně tradenout. Zkusíme ještě poslední nějakou trading puzzle, protože se mi fakt nechce věřit, že bychom dostali nějakou dobrou oferku. Tady aspoň hodně lidí má Titanica, takže tohle je skvělá lobby. No a třeba nám tady zrovna někdo oferne, takže to byla paráda. Máme tady první oferku, takže jdeme se kouknout. No a OK, typek už tady má fakt dobrou oferku asi. A OK, on mi nabízí ty 5 Titaniků za jednoho hypomela, lidi, tak to je ale šílené. To je fakt šílené. Jako tohle by možná byl i win trade, protože si myslím, že zase tak vzácný ten hypomel není, aby jsme za něho mohli dát 5 Titaniků. Takže tenhle typek jako šílená oferka. No a konečně jsem dostal hodně zajímavý offer. Tady bych jenom ještě chtěl podotknout, že tenhle Titanic je fakt extrémně vzácný. Na tahle oferka s těma 5 Titanikama ještě není vůbec dobrá. Ziffy mi potom psal, že tady tenhle Titanic dostává až 80 trilionů overpay. Takže tahle oferka fakt není dobrá, no a to jsem ještě v tomhle videu nevěděl. Že tohle je fakt šílená offer, no a cancelujeme tohle typka, uvidíme, jestli dostaneme něco lepšího. Myslím si, že teďka už nic lepšího než tohle nedostaneme. Máme tady další tři, takže uvidíme, ale myslím si, že to bude docela špatná oferka, jo, jsou to výčpeti. Typek má hlavně 1,5 trilionu RAP, takže to už teďka můžeme vědět, že prostě nebude dostatek. No a oproti 5 Titanicům to jako určitě nic nemá. Každopádně typkovi jsem chudákovi slíbil, že to tady nebudu leavovat, ale bohužel jsem mu řekl, že to není můj pet a že ani nechci tradovat. Přijde mi jenom trošku zvláštní, že typek nemá vůbec žádné gemy, no a má jenom čistě 5 Titaniků. To je taky trošku sus, no a možná mě chtěl jenom skemnout, což je podle mě taky dost pravděpodobné. Každopádně já už půjdu zpátky za Ziffym, no a vrátíme mu tady tohle skvělého Titanica a jsem fakt rád, že jsem si ho mohl vůbec půjčit. Tak, jsme tady zase u Ziffyho, takže mu dáme tradík, no a vrátíme mu tohle Titanica. Ještě jednou děkuji Ziffy, no a samozřejmě i Cloudy za to, že jste mi tady tohle Titanica půjčili. No a už jsem zase jel kruček blíž k tomu, abych měl úplně všechny Titaniky v indexu. Tohle byl jeden z těch hodně náročných na získání, takže jsem fakt hodně rád. No a snad se mi někdy podaří získat i Titanic Blobfish. No a každopádně pro tohle video by to bylo všechno, takže pokud se vám líbilo, můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, pokud se vám tenhle Titanic líbí. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.